Ahoj, já jsem Paxi a pocházím z hodně vzdálené planety. Na Zemi jsem přiletěl, abych vás všechny poznal a vyprávěl vám o svých vesmírných dobrodružstvích. Jste připraveni na zkoumání sluneční soustavy? Moc rád se dívám na hvězdy. Není divu, že to baví celou spoustu z vás. Ale nebylo by lepší podívat se na ně z vesmíru? Jdeme na to! Tohle je vaše planeta Země. Vidíte, jak má jednu polovinu jasnou a druhou tmavou? Země se otáčí! Polovina Země je vždy natočená ke Slunci. Je světla a na té je den. Zatímco na straně odvrácené od Slunce, která je tmavá, je noc. Země se úplně otočí kolem své osy za 24 hodin, tedy za celý den. Podívejte, lítá tam i měsíc, nebo také říkáme, že obíhá kolem Země. Věděli jste, že Země obíhá kolem Slunce a zároveň se otáčí kolem své osy? Země a měsíc neustále zůstávají pospolu. Země oběhne kolem Slunce za jeden rok. Pojďme blíže ke Slunci. Ale zase nemoc blízko. Nechci se zase spálit anténky. Teda, tady je pořádné horko. Slunce je naše hvězda. Jež havá a dává nám světlo a teplo. Země však není sama. Je jen jednou z osmi planet, které obíhají kolem Slunce. Pojďme se na ně podívat. Začneme s planetami, které jsou Slunci nejblíže. Nejprve tu máme čtyři menší kamenité planety. Merkur, Venuši, Zemi a Mars. Merkur je planeta nejblíže Slunci a je to nejmenší planeta sluneční soustavy. Na Venuši je obrovské horko. Má silnou a hustou atmosféru, která je pro lidi jedovatá. Raději si pořádně utěsním helmu, protože pro mě je místní vzduch také jedovatý. Už jsme tady viděli Zemi, vaši domovskou planetu. Je skutečně výjimečná, že? Je to jediná planeta ve sluneční soustavě s vodou v tekutém skupenství. Řeky, jezera a oceány. Také je to jediná planeta, na které je život, jak ho známe. Mars je pokrytý rezavým prachem, který mu dává červeno-oranžový nádech. Proto se mu někdy také přezdívá rudá planeta. Podívejte se tamhle! Po Marsu následuje spousta vesmírného kamení. Říkáme jim asteroidy a již jsou jich miliony. Tvoří asteroidový pás, který také obíhá kolem Slunce. Dále od Slunce se nachází čtyři opravdu obří planety, které jsou mnohem, mnohem větší než Země. Máme tu plynné obry, Jupiter a Saturn, a pak ledové obry, Uran a Neptun. Tady je Jupiter, největší planeta vaší sluneční soustavy. Její barevné pruhy tvořené plyny jsou opravdu hezké, vidíte? Ta velká rudá skvrna, kterou vidíte, je zuřící bouře, do které by se celá Země vešla dvakrát. Víte, že mnoho planet má své vlastní měsíce, podobně jako Země? Třeba takový Jupiter jich má víc než 60. A podívejte se na Saturn a jeho krásné prstence. Tvoří je miliardy maličkých kousků ledu, kamenů a prachu. Na Uranu a Neptunu je pořádná zima a dost to tam bouří. Na dovolenou bych tam neletěl. Viděli jsme tady všechny planety vaší sluneční soustavy a dokonce i několik asteroidů. Co budeme dělat dál? Chcete vidět víc? Vyrazíme tedy dál od Slunce. Brrr, je tady velká zima a taky tma. Hele, tohle je Pluto, trpasličí planeta. Páni, co jsou všechny ty temné objekty? Vypadají jako špinavé sněhové koule. Počkat, jedna se k nám blíží. Už ji vidím. Je to kometa. Skládá se z kamení a ledu. Připomíná asteroidy, které jsme dnes viděli. Ale řeknu vám, ve skutečnosti je úplně jiná. Tahle míří ke Slunci. Příště poletíme za ní a uvidíme, co se bude dít. Tohle je tedy celá sluneční soustava. Jedna hvězda, Slunce, 8 planet, více než 100 měsíců a miliony asteroidů a komet. Opravdu zajímavé místo.